Podem do bootcampu a hrajeme tady s Ketlerem a Kubou a má novou přezdívku, je to Kubic CZ. No a protože Ketlerko, jdeme do bootcampu jít zabít. Jo, protože my jsme natáčeli hru, já jsem řekl prostý slovo, já jsem se dal 10 korun do kasičky a jo, pěkně nás tam sejmuli, no. A měl flergun, řekni. Škoda, že nemůžeš někoho zapálit s tou flergunem. Jo, já jsem měl flergunu a mě prostě týpek zabije z brokádou hned. No, ale můžu, ono jde jenom vystřel nahoru, že jo? No. Normálně by na počítači jde vystřel před sebe. Ty máš Xbox, jo? Letíme. Takže bootcamp, jo? Já jsem tam, já jsem jako první věc. Hele, jako první věc. Jako první, no. Ale máš své letadlo. Jako první věc, co jsem sebral, byla flergana. Ale můžeš být slyšet. Víte co, fakt já jsem našel jako první věc flerganu a prostě týpek z brokádu na mě dal. Hej, ale jo, padá jsem hodně týpku. Ale já padám někam na kraj a pak se schovám. Já se schovám do keře. Nebo do vody. Když tam padej, já padám sem takhle na kraj. No jo, už mám padat. Ježíš. Ale neleď u mě, ne? Teda jak mám jeden týpek. Mám 4, dobře. 4 týpky tam mám. A proč jsi se od nás pryč? No, já jsem říkal... Jo, on padá takhle sem, on padá takhle sem. No víš, já musím napadat. Ale proč jsi mým baráku, Kubo? Zase padáš někam jinam a ty... A tentokrát umřeš zase tím. Tentokrát umřeš ty. Když se nesel pod mě zbraň, tak to se jako no víš, že jsem se schoval, on mě prostě našel. Já mám to vidět, on mě prostě našel. Nevím. Adrenalin! On mě střel přes ní. On mě tam vidět, protože jsem bezpečtený. Bacha tam? Tam máš tady? Na koho se koukáš? Taky pěkně. Na koho se koukáš? Jo, to je ten noklej, to je ten noklej, no. Počkej. Možná kličku. Ale počkej se na mě, jak jsem dal hezký kill, ne? Ale já dal double kill. Nedal jsi double kill. Ale proč mi ty naše bedničky? No já nevím, když jsi to měl zabit, já tak jako běžel první pobít. Víš co, protože já natáčím. Jo, tak proto musíš vyžívat bedničky. No, no aby lidi viděli, jaký máš skvělý loot. Potom ti to vždycky to... přece dám, ne? Ne, dám se. No tak to bylo bude spíš. Ty hej, nechoď, kamo, nechoď u mě, kos. A furt se mi všechno se dělá se na pistolku. To je 10. Já jsem tam byl pistolku, nebo spíš, já jsem tam byl. Hej, kamo, nechoď u mě, to přijde strašně nepříjemné. Nevím si to, máš větší zásobník, myslím, že se bere. No, já mám Dominy. No já mám Dominy větší zásobník. Tady chodil týpek. A proč máš... Můžeš mi říct, proč máš... To nechápu třeba u některých lidí. Proč mají dvě zbraně stejný, úplně na stejný náboj. Tak když je zrovna najdu.
Ale je to úplně zbytečný. To se dělá třeba při dvou stejných. Je v baráku. To byla dobrá akce. Díky. Proč se ke mně otáčí zadkem? Ale kdybyste šel pánvičku, dávej, jo? Proč chce vyjádřit, jdi do prdka. Nevážně, kdybys našel pánvičku. Protože necháš mi... Proč bych jí Já nevím, tak kdyby jí našel navíc, jsem chtěla ještě to mít. Jo, musíš vždycky chtěl. Já vždycky všechno chtěl říct. To vždycky, vždycky vyžírám, že jsem hrozný, to jsem chtěl říct. Ne, ty, protože ty nejsi hrozný. Ale... Víš, co bydlíš nade mnou, mám od tebe, já respekt. Já mám Pořej, dej si pět čtyři. Trojková helma. A já mám trojkovou helmu, takže to přežiju. Myslíš? Pár procentech. To myslíš. Já se těším to RPGčko. To bude RPG. Má to RPGčko. To bude mega. No, bylo se strašný, bude se hledat asi stejně těžce jako Flash Gun. Ale víš co, a budou se tady dát ničit zdi? Jo, mají udělat jako, že bude větší destrukce zdí. No jako, že to bude něco jak v realitě. Jako Battlefield. Uh-huh. No tak něco, když vystřelíš tankem, tak se to budování, která zdrží. Jo, je, mám větší zásobník, konečně. To je něco kolečko, co jsem to dělal. Fortnite, all night. Kámo, běžím k tobě, běžím za tebou. Dobře. Byl sám? Byl sám? Byl nokle, jo? Počkej, kde ještě loot? Pánvička, chleba, 4 rohlíky, panice, getinský, gula, 4 rohlíky. Ej! 10 kola. Ne, to je to. Mám saprčky na minu. Hele, já mám kámo úplně vymaxované. Nebo protože to mám všechny věci. Au, nebouchej do mě. Tobě chybí. Komis to chybí. Ne, já mám na všechno komis. No ale víš, ale že mám, jakože mám zaplněný všechny políčka. Já to můžu dělat, že mám full. No a full je, jak mu nemáš. Zásobní kdyby, kapacita, pak je, nemáš počí pažeň, pak je kompenzátor a šestkový stoup. Teda zlubič a šestkový stoup. To je největší možný vylepšení. Co osmičkovej? Šestkový stoup je největší možný stoup na tuto zbraně. To je na všechny zbraně. Jenom na sniperku a na otázku. Kamu, já jsem měl otevřený inventář a on tady prostě u mě Kuba chodí. Já jsem se tak nevěděl. To se mi stává často. Je potom zazvané. Hej, já mám 570 nábojů dohromady. Zelených. Ale jako dohromady. Jaký jako máš zbraně? M4 a mini. No, to je blbý. A trojkový a dvojkový scope. Já jsem tam bedničku. Já vím. Já mám už byla vyrutěná. To nemíš, třeba tam něco nechal, co nepotřebuje. Já bych měl ty bedničky kupil. Probíhal se kolem bedničky, byla na silnici. Tam už. Hele, tady je skuter, tak já se ho vezmu. No, to je dobrý. Což jsem jí dočíhal, tak tě ho střílím. No. A to není na mě. To je na Kubu, myslím. No, protože on je za kucem. To není ani na jednoho. Kde seš? To je přestřelka. Ne, ale proč, když máme kousek od zóny? No, ale vždycky to se bude, ale to bude.
Já skáču do vody. Já skáču do vody. Já vím. Počkej, hej kámo, já jsem skočil do vody, já jsem byl úplně na dně. Kámo, já jsem skočil na dno, do té vody a mě to ubralo. Mě to neubralo, já jsem tam skočil, mě to neubralo. To, ale ne, tam jsou týpci u té loďky, potop se. Potop se. Tak taky, já jsem skočil do tam jsou týpci u té loďky. Tak pojď se nabřeh. Jako, musí řejchat, jako nemůže to za mě využívat. Ne, já nemůžu! Zabij ho! Zabij ho, já jsem vedle něj, já jsem přímo vedle něj! Kámo, ještě že jsi ho zabil. Hej, on byl slepý, on já jsem neviděl. Já si spíš myslím, že tím, že měl first person, tak neviděl. Hele kámo, kde jsem? Počkej, já ho jdu zneuctit. Jo, já musím na krabičku, já ti tu krabičku nechám. Ty jsi hodnej. Ne, neříkáš se náhodou, že točíš video, že potřebuješ vědět, jaký mají skvělej lid. Jo, no. To jsem říkal ještě předtím. To jsem říkal předtím. Ne, no a co jsi říkal předtím? Tak to nechci. Bla, bla, bla. Sedíme, nebudeme nějakou, vole, vypovský. Detektivka. Jsi ženský jméno jako první. Já se chci do ženského a chci půjde stejně. Myslím, že se chci postavit. Kam u mě chodí týpek? Jak jsem udělal hezký kill, viděl jsi to Kettlera? Viděl. Ale víš co, jak to dělají ty profíci, ne? Jak vyskočí no, a dají kill? To dělají, že udělají 160 a nůžku do hlavy. Tohle nebyl celou mnou taky, vole. Kdyby jsi vyskočil, udělal otočku 160 a nemůžu hlavu, tak to bylo věc. No, ale já nemám žádnou toho. Kámo, já udělal 4 bunny hopy. Za sebou. Jak udělal 6? Deset nejde ani. Nejde deset. Jde, ale... Nejde. Já jsem... Tady chodí další týpe. Já jsem se tady ho, na YouTube, upadl. Šest. Já jsem udělal šest. Když jsem to zkoušel znovu, tak jsem se udělal šest a víc mi nešlo. Já jsem se zastavil a skákal jsem. Já jsem vždycky udělal 4. Hele, kámo, já mám 8 kilů. No, proč já jsem? Aha. Ty aha. Nebo jako bakilu. No, můžete to tady. Můžete to dneska být. Když se ty radši vidíš ten vojkovej skol, kdy ty hlavy. Ten vojkovej skol. Miny. OK, tak vojkovej skol, no. Hej kámo, to je tak hezký pohled. Cap, lere. Kdyby to bylo na nejvyšší detaily. Na střední. Ale víš co, já to mám na střední a na kalfu. A na kalfu. Ne, já to mám na medium. Nebo na high, možná i na high. Ale to si nech, jestli chci střílet jako auto jako po sobě rychle. Ale to budeš držet a bude to chtěno, můžeš mačkat. Kámo, ale hej, ale musíme jít od sebe aspoň 20 metrů, já strašně slyším ty kroky. No to je nejlepší na blízko. Dálka další single, že to tolik nekope. Ale takhle na blízko si nechá auto. Vždycky si nechávej auto. Jakmile uvidíš týka třeba v dálce nebo víš, že to střílí. Tak si nechej auto a střel ho s autem. Počkej, největší čeština, jako auto. Ne, háčko! Oh, vyzeral jsem ti háčko. Hej, víš, já mám jenom Pinakiller, 7 háček. Ještě, proč mám ty bandáže? Už ne. A mám ještě ten adrenalin. Hele, kámo, tamhle airdrop. Běžíme tam. Já jsem mám spadnul. Já tak vím. Já jsem mám spadnul. A nejno. Ještě, že tady... Mě to taky trochu ubralo, jak jsem spadnul. Je ten airdrop, kámo. Hej, ale ne, kámo, tady je ten salaf, to neskočíme tady odsaď. Skočíme, jedno skočíme, to je takový. Zkusíme to
Ale ne. Ne, já skočím takhle sem dolů, tady je ten kamínek, to mě moc neubere. Kamínek, velký šup. Kamu, já jsem skočil úplně dolů, to ti takhle ubere. Víš co, já jsem skočil jako z plaviny. Do tohle do kameny, máš do tohle je fakt kameny. Kde jsou? Nejlepší, abyste spolu skončili. Typci 210. Kámo, nebo oni teďka zaběhli za stromy. Ale já jsem jim hodně ubral, hodně jsem ubral. Ne, ale když říkám hodně, tak tím myslím hodně. Ty byl někde tady, kámo. Dívej, je nahoře. Nahoře? Na kolika co? 255 chce tě zabezit. Jo? No, tak já jsem jim hodně ubral. Jednomu jsem asi ubral tak polovinu HP, k tomu druhému a taky. Jo? Ale Fortnite je dobrý, že ty ukáže kolik. Jo, no, jo, no. Fuj! Byly tady dva. Tamhle je airdrop. Jo, ten druhý týpek šel pro ten airdrop. Tak pokračujeme bez Kuby. Video ukončíme a natočíme pak zvlášť. Jo. Tak čau. Tak jo, ty, počkej, to se musím načíst. A vy když ještě ani to nestahuj tu lištu, já musím zamávat. Kámo, já mám černou čosku, hezky. Tak ještě uděláme opening malinký. Já jsem dostal tři černý bedny, padla mi z ní úplná srajda. Co děláš? Padni! To pistu. Otevírám. Nedívám se, co mi... Kámo, je to dobrý? Ne, tak mě nikdy z černý česty nic dobrýho nepadlo. Ok, takže to bylo všechno pro tohleto video. Bylo by to všechno pro tohleto video.